Fotofest 2021, online edice. Tenhle ten rozhovor bude malinko jiný, protože tady budeme my dva. Kuba za Phototools a já za Image Pro. Kubo, ahoj. Čau. Buď prosím tě tak hodnej a vůbec nám popiš, co Phototools dělá, jak dlouho vlastně na tom trhu jste a trošičku něco z té historie. Hele, my jsme primárně prodejci fotografické techniky. Nezaměřujeme se na foťáky a podobné věci jako ostatní značky, spíš děláme studiovou techniku a světelnou techniku. Děláme to teďka už asi 10. rok, takže už poměrně dlouho. A snažíme se být jakoby dobrý, hlavně právě jakoby v těch studiích, pomoct lidem, kteří třeba už ty foťáky mají a potřebují si zařídit ty ostatní věci, protože světlo je základ, tak se zaměřujeme právě hodně na tohle. Tak většinou, že na začátku ty lidi řeší, že ten foťák, potom určitě ty objektivy a potom zjistí, že stejně musí vyřešit to světlo. Jo, přesně jak říkáš, ono jako začneš tak, jako by, že si pořídíš foťák, pořídíš si objektiv a samozřejmě tím, jak se posouváš dál, tak začneš řešit i takové ty další věci, jako je právě světlo, případně různé věci typu jako stativy, že jo? Protože jsou to věci, které jako nejsou úplně hned vidět, ale jsou vlastně strašně důležitý. A to jsou všechno jako věci, které můžeš pořídit u nás. Jasně, super. Kde jsi se vlastně vzal ve Phototools ty? Hele, hrozně velká náhoda. Nejsem tam od začátku. Jak říkám, jakoby firma funguje nějakých 10 let, možná 11. Já jsem tam v současné době asi 8. rokem. A celý to byla náhoda. Scháněli novýho člověka, já jsem se k tomu nějakým způsobem jakoby dostal přes známý. A ve výsledku slovo dalo slovo a od té doby tam jsem. Měl jsi nějaký velký vztah k fototechnice? Protože vím, že občas si z nás děláš srandu, že bychom vyřešili všechny naše problémy tím, že bychom přestali fotit a podobně. A na začátku jsem úplně jakoby vztah k fototechnice neměl. Vždycky mi focení bavilo. Nikdy jsem se úplně o to nějak jako nezabýval, jako nezajímal víc do detailu. Ale samozřejmě jakoby tím, že jsem se dostal do Phototools, tak jsem do toho musel velmi rychle proniknout, protože samozřejmě tím, že jako za mnou chodí spoustu lidí, kteří potřebují třeba jakoby pomoc v začátcích, tak jsem se vůbec vlastně jako na začátku musel naučit jakoby všechno já, abych to mohl předávat potom dál. Teď se mi krásně nahrál. Mě by zajímalo, v čem třeba vnímáš tu největší jako přidanou hodnotu, kterou ve Phototools jste schopni vlastně tomu zákazníkovi poskytnout. Jak s tím zákazníkem vlastně pracujete? Hele, já si myslím, že ta přidaná hodnota je jakoby ten servis okolo toho prodeje. A my všichni, kteří tam jsme, tak s tou technikou umíme pracovat. A všechno to vlastně jakoby známe. A ty, když k nám přijdeš a řešíš nějaký problém, typu, že potřebuješ jakoby svítit v ateliéru, nebo kupuješ první světlo na natáčení a vlastně jakoby o tom ještě nevíš úplně jakoby moc, tak potřebuješ nějakou tu radu do začátku. A to si myslím, že je právě jakoby ta naše výhoda a ta cesta, kterou chceme jít. Že to není jenom o tom, že ti prodáme světlo, rozloučíme se s tebou a nechceme o tobě jakoby slyšet, ale je to o tom, že s tebou jakoby pracujeme už předtím, nějak ti jakoby se snažíme poradit v tom, co vlastně potřebuješ, pak jsme samozřejmě schopni ti to i dodat. A máme i vlastně jakoby ten poprodejní servis, kdy spoustu lidí se na nás prostě obrátí, pošle nám fotky, řekne dobrý, špatný, nebo nevím si rady jakoby s tím, jestli to nastavuju správně. A my vlastně jsme schopni s těma lidma pracovat jako takhle komplexně. A to nás na tom vlastně baví úplně jakoby nejvíc. Jo, to, že nejsme jenom jako prodejci, když to řeknu jako elektrovordu, kde prostě přijdeš, koupíš si nějakou věc a vyřešeno, ale u nás prostě jakoby dostaneš i tenhle ten servis. Jasně. To zní skvěle. Hrozně moc děkuju. Myslím si, že je to skvělý, že to děláte tady s tím způsobem. Vlastně my jsme se podobně poznali, jestli si to správně pamatuju. Nevím teda už kolik je to let. Já si myslím, že to bude nějakých třeba 6-7 let zpátky. A bylo to, když jsme odevírali vlastně jakoby náš rental, který v současné době už jakoby neprovozujeme, protože už nám to přestalo dávat smysl. Hmm. Ale tam jsme se i potkali, no. Jo, si pamatuju, že jsme spolu vlastně začali řešit nějaké možnosti, potom jsme řešili i vlastně techniku třeba pro fotokroužek a podobně. Takže vlastně jo, to bylo naprosto jako skvělý. Tenhle ten přístup si myslím opravdu funguje. Tak to jsem rád. Rád bychom se i pobavil o tom, co si sem přines. Můžeš nám malinko říct, co nám tady leží teďka? Hele, teďka nám tady leží dva úplně nový blesky. A ten menší externí, ten větší z té kategorie těch bateriových blesků. A máme tady k tomu samozřejmě jakoby systém řízení, protože to potřebuješ nějakým způsobem jakoby párovat s foťákem. Není to jenom o tom světle samotném. Jasný. Tadyhle je HDčková řada od Jinbei. Jasně. S tím, že na první pohled pro mě tadyhle ten blesk
tak vypadá jako klasický jako exterák s tím akorát, že prostě ta hlava je trošičku jiná. Je to exterák nebo není? Jak to vlastně funguje? Hele, z části to je exterák, protože to plní i tu funkci, že si to právě jakoby přes tu hočoupatici můžeš dát na foťák a používat to jako klasický exterák. Ale zároveň má to přidanou hodnotu, že to můžeš velice snadno používat i mimo ten foťák. A funguje to potom vlastně jako bateriový blesk, s tím, že samozřejmě jsi limitovaný velikostí a nějakým jakoby výkonem. A je to, co se týče té kategorie bateriových blesků, jakoby ten nejslabší. Ale je tam právě ta přidaná hodnota toho, že můžeš. Jo. U většina klasických exteráků můžeš jakoby dát ten blesk mimo foťák, ale vlastně se potom jako hrozně blbě páruje už třeba na ostatní blesky, který na té lokaci třeba máš. A tohle je vlastně plnohodnotný blesk, který ti jako dokáže nahradit jakýkoliv jiný z celého toho ekosystému. Protože to všechno vlastně jakoby běží na stejný jako frekvenci, na stejných odpalovačích a vlastně si s tím můžeš hrát jako trošičku víc než s externím bleskem. A zároveň samozřejmě vypadá to trošičku jinak, má to tu kruhovou hlavu. A ta je tam z toho důvodu, že v klasických externích blescích máš takovou tu podlouhlou výbojku. Jasně. A to tady není. Tady je omega výbojka, což je taková jakoby ta kulatá, jako znáš z větších blesků. A ono to má výhodu tu, že to světlo je jemnější, je taky jako přirozenější. Takže v tu chvíli, kdy porovnáš výstup jakoby z klasického externáku s tou plochou hlavou a z tohohle, tak tady prostě jako budeš víc jako přirozenější. Super. Jaký to má výkon? Hele, je tam 80 W, GN-ko je tam 60, takže jakoby výkon klasického externího blesku. Je to ve výsledku jako asi to nejvíc, co se teďka vůbec do těch externích blesků dá narvat. Ono by asi jakoby šlo dát i silnější výbojku, dát tam trošičku větší kondenzátory, ale samozřejmě musíš ten blesk stavět tak, aby to dávalo smysl i co se týče baterky. A nesmí to zase vážit úplně nějaký nesmysl, takže je to takhle. Jasný. Když jsi zmínil baterku, nacpu do toho klasický tuškovky, koupím si NLOPy, nebo do toho musím dát něco speciálního? Je v tom speciální baterka litiová. Samozřejmě si jich můžeš jako pořídit, kolik chceš. Ty si k tomu blesku jako můžeš vždycky dokoupit. Ale má to velkou výhodu oproti klasickým baterkám, a to je výdrž. U normálního externího blesku seš jako závislej hrozně na tom, že ty baterky nevydrží prostě moc a furt sebou taháš jako x různých sat a furt to měníš. A tady my jsme teďka schopni ti garantovat 450 záblesků na plný výkon. A na plný výkon si myslím, že jako většina lidí prostě někde třeba v interiérech, kde ten blesk použiješ nejvíc, jako nefutí. Jo, takže jde o to, že má to speciální baterku, ano, můžeš si dokoupit kdykoliv jinou, ale do začátku každému říkám, ať to nedělají. Teď prostě začnou jakoby s tou jednou. A myslím si, že velmi rychle zjistí, že ta jedna jim vydrží fakt jako celý den. Super. Měl už to třeba někdo v zimě? Zkoušel jsi to už jako moc vlastně, do toho třeba ta zima může vnést trošku? Rozumím. Vždycky je dobrý, pokud jsou nějaký velký mrazy, počítat s tím, že ta baterka může klesnout třeba o 20-30%. A konkrétně tuhle v zimě testovanou nemáme, protože to je úplně nový blesk a vlastně jako ještě nebyly ty podmínky, kdyby se to dalo otestovat. Teďka naopak, to mají kluci, kteří fotí Dakar, takže předpokládáme, že to vystaví velmi, velmi brzo nějakému spíš jakoby teplu, prachu, vlhkosti. Jasně. Což třeba už u těch jakoby větších bráchů tohohle blesku máme vyzkoušený, kde opravdu jako ty blesky fotili na marockých pouštích a podobných, a tam vlastně jako nevyzkoušíš zimu, ale vyzkoušíš ten druhý extrém. Rozumím. Kteří ambasadoři tadyhle to pro vás dělají a máš třeba nějakou jako příhodu, že vám tu techniku fakt jako vrátili v nějakém jako zbídačeném stavu? Hele, my využíváme jako ambasadory Mariana Chytku a Jirku Šimečka. Oni oba dva fotí sport a ty právě té technice dávají jako zabrat asi úplně nejvíc. A co se týče toho, co to jako s nima zažilo, tak těch příhod je asi jako spoustu. My tu techniku u nich máme dlouhodobě, takže ne vždycky se k nám vrací. Ale samozřejmě vždycky, když se k nám dostane na servis, tak je to o tom, že z těch blesků vysejpáš jako kila písku, protože samozřejmě ve chvíli, kdy fotíš v poušti a lítají ti tam okolo toho auta nebo motorky, který prostě ten písek jako víří. A samozřejmě tím, že ty blesky mají vysokorychlostní synchronizaci a můžeš vlastně jakoby mrazit pohyb, tak jsou většinou i dost blízko vlastně jako tomu focenému objektu. Ono samozřejmě, když tam potom skáče nějaký auto přes dunu a ten blesk je od toho 2 metry, tak dostane celkem zabrat. Jasný. Pojďme možná tadyhle tu vysokorychlostní synchronizaci rozebrat i technicky. Co ti to vlastně jako umožňuje? Kdy to použiješ a jaký třeba parametry můžeš na ten foťák potom nastavit? Jo,
ta vysokorychlostní synchronizace ti vlastně jenom jakoby umožňuje synchronizovat ten blesk i na jakoby rychlejší závěrku, na vyšší časy. A protože standardní blesky, které jsou třeba ve studiu, nebo nějaký jako levnější systémový blesky, tak se dají synchronizovat s foťákem do nějaké jako 200, 250. Což znamená, že dokážeš fotit statické předměty, dokážeš fotit portrét, ale vlastně jakoby si nemůžeš už potom pomoct tím časem. Ve chvíli, kdy máš blesk s vysokorychlostní synchronizací, tak vlastně jakoby si nejsi limitovaný tím časem a můžeš si nastavit na foťáku klidně 8000 a ten blesk se vlastně s tím foťákem umí se synchronizovat a dokáže ti usvítit tu fotku i jakoby v takhle rychlém čase. Jasně, je to potom jenom otázka toho výkonu, který do toho dokážu. Přesně prostě tak, přesně tak. Samozřejmě používají to sportovní fotografové, protože ve chvíli, kdy fotíš objekt, který se nějakým způsobem hejbe, tak ho potřebuješ jakoby zachytit, tam potřebuješ vyšší čas a potřebuješ vlastně blesk, který má tu synchronizaci. Nebo samozřejmě ve chvíli, i když budu fotit portrét, a bude třeba jako slunečno poledne a budu si chtít nechávat nízkou clonu, a tak vlastně jediný, jak jsem schopný ovlivnit tu fotku, je vlastně čas. A v tu chvíli, pokud chci fotit s bleskem, ono třeba pro někoho se může zdát divný, to, že chci fotit s bleskem, když mám jako dostat jako kolního světla. Ale pokud si tu scénu chci jako upravit, nechci být závislý jenom na tom sluníčku, tak se to používá samozřejmě jako dost často. A v tu chvíli, kdy potřebuji vlastně jako upravit scénu časem, tak zase potřebuji blesk, který má vysokorychlostní synchronizaci. Jasně. Takže se fakt dá říct, že i když fotím jako modelku, která se nehejbe, tak to využiju. Rozumím, tak budeš si chtít prostě naexponovat pozadí, ale víš, že prostě chceš dělat portrét, chceš mít rozmazan pozadí, tím pádem jediný, co ti zbyde, tak je čas, protože to ISO už máš na té stovce. Jasně. A ve finále potom tak jediný, čím to můžeš skorigovat, je výkon toho blesku. A díky té vysokorychlostní synchronizaci, tak si to dokážu nasvítit. Přesně tak. Paráda. Rád bych se ještě zeptal, jakým způsobem si ty blesky třeba povídají mezi sebou, protože dost často, že jo, tak neskončíš u jednoho, ve chvíli, kdy se naučíš fotit s jedním bleskem, tak si potom řekneš, budu to zkoušet s dvouma, budu si je třeba dávat proti sobě podobně, nebo jeden třeba nechám na foťáku a druhý si dám někam vedle. Jakým způsobem to u nich funguje? Jak jsi říkal na začátku, my vlastně prodáváme blesky od značky Jinbei. Už s nimi spolupracujeme teďka možná nějakým 5. rokem. Máme pro ně výhradní zastoupení. A ty blesky vlastně fungují v ekosystému, který je vlastně jako vázaný na řídící jednotku. A v současné době vlastně už nám všechny blesky fungují v tom jednom ekosystému. A ty ve chvíli, kdy chceš těch blesků používat víc, tak potřebuješ mít na foťáku řídící jednotku, což je vlastně tato věc, kterou máme tady ukázanou. A ta řídící jednotka se ti stará právě o synchronizaci blesku, který je někde na lokaci, s tím foťákem, který držíš v ruce. A funguje to vlastně jakoby tak, že ta značka má nějak uzavřený ten ekosystém a ty blesky fungují všechny na stejném principu a ty si vlastně jenom rozřadíš ty blesky do kanálů a skupin, protože samozřejmě ne vždycky chceš ovládat třeba dva blesky na stejné hodnoty. Jo, chceš třeba každému dát trošičku jiný výkon, ty si můžeš nastavit různé skupiny a každý té skupině dávat jinou tu hodnotu. A ty blesky už potom komunikují automaticky s tou řídící jednotkou a ty už vlastně jenom jsi schopnej přes tu řídící jednotku si jako když tak upravovat nějaký korekce. Super. Takže buď vlastně mám samotný blesk, nebo ten blesk dám na stranu, vezmu řídící jednotku. Ano. A potom, jestli se nepletu, jak je ještě varianta, že si tenhle ten blesk nechám vlastně na foťáku a s pomocí něj budu ovládat třeba další takový externí blesk. Tenhle exterák vlastně jakoby v sobě, díky tomu, že má i jakoby vysílač, nejenom přijímač, tak dokáže suplovat i tu řídící jednotku. A přesně jak říkáš, mám nasazený blesk na foťáku, mám někde na lokaci druhý blesk a potřebuju používat oba dva najednou, tak vlastně nemusím mít na foťáku tu řídící jednotku, pouze tomu blesku řeknu, hele, ty se teďka budeš chovat jako ta řídící jednotka a on si bude korigovat ten druhý blesk na té lokaci. Ale je to super třeba v tom, když řeknu, fotíš svatbu někde, potřebuješ mít jeden blesk na foťáku, aby si tam s tím mohl běhat, že jo, a mohl si to prostě kdykoliv doblejsknout a zároveň máš někde místo, kde si to třeba dosvěcuješ jakoby ze strany, tak jedním kliknutím vlastně jsem schopný říct, teď jsem na tom místě, kde chci využít i ten druhý blesk, který tam někde je, a on už se zase postará o tu komunikaci a zároveň přebíhám někam jinam, překliknu a použiju to jenom jako externí blesk.
Takže můžu říct, že si vlastně jako naskautuju tu lokaci, budu mít ty blesky sebou tři a umístím se tam, kde prostě vím, že třeba ty lidi budou potom procházet nebo to, a nechám ho tam, on tam prostě bude v uvozovkách jako spát a potom tak ho jenom aktivuju a můžu s ním fotit. Přesně tak. To je skvělý a vlastně nemusím ani ho sundávat, nemusím si nasazovat tu řídící jednotku, použiju jenom tadyhle stát. A můžeš si i vybrat, jestli chceš, aby ten blesk fungoval jenom jako řídící jednotka, anebo aby fungoval jako řídící jednotka a zároveň ještě bleskal. Super, takže nemusí bleskat, ale řídí ty ostatní. Může být na foťáku, nemusí vůbec blesknout a vlastně jenom jako předává tu informaci o té synchronizaci. OK, to je parádní. Jsou nějaký gadgety, vychytávky, které na ten blesk můžu nasadit? Jsou. Ona to má magnetickou hlavu. Takže si k tomu můžeš koupit ještě takovou jakoby difuzní kouli, která ti to světlo víc rozplyne. Dají se na to nasazovat třeba gelový filtry, které zase jsou magnetické, aby se tam mohl jenom rychle nacvaknout. Samozřejmě můžeš potom celý ten blesk dát třeba do držáku, dát to celý na stativ a použít třeba jakýkoliv softbox, jo, tam není problém. A stejně tak můžu pomocí té řídící jednotky vlastně ovládat naraz třeba ty různé vlastně řady od Jimby. Dneska to funguje vlastně jakoby tak, že my jsme schopni z té jedné řídící jednotky vlastně řídit jakýkoliv z těch blesků. No, je jedno, jestli máš externí blesk, jestli máš studiový blesk, jestli máš bateriový blesk, nebo jestli máš od každého jeden. Je to prostě jako jedno. Ta řídící jednotka už umí komunikovat se všema. Samozřejmě a u studiového blesku, pokud se bavíme třeba o nějaký jako základní řadě, tak nebudeš mít třeba tu vysokorychlostní synchronizaci nebo nebudeš mít TTL-ko, takže samozřejmě ten blesk bude pracovat jenom s tím, co on sám umí, ale není problém jakoby jakkoliv je míchat. A my třeba, když za náma přijde člověk, který si pořizuje první blesky a chce mít tak variantu do studia, tak variantu na ven, tak běžně jakoby děláme to, že jeden z těch blesků je bateriový, aby s ním prostě si mohl jít ven. A když fotíš ve studiu, tak jenom prostě si na té jednotce naklikáš, že tam nemáš dva blesky, ale máš tam jakoby rázem tři, zkombinuješ si, přidáš si ten bateriový a vlastně už to celý jakoby řídíš. A co je na té jednotce třeba ještě jako hrozně skvělý, tak Jimby přišel jako multipaticí, což je věc, která si myslím, že spoustě fotografům hrozně jako pomůže. Protože do teďka to bylo tak, že měl si Canon, musel si mít řídící jednotku pro Canon. Jo, měl jsem Nikon, musel jsem mít zase řídící jednotku pro Nikon. Teďka to funguje tak, že ta řídící jednotka komunikuje se všema těma značkama. Ty si tam vlastně jedním tlačítkem naklikáš jenom, co používáš za foťák a o víc se nestaráš. Jo, a to samý vlastně umí i ten blesk. Že teďka, když ty si koupíš ten externí blesk a máš třeba dva foťáky, protože spoustu lidí má dva foťáky z nějakého důvodu, že prostě musí nebo přecházejí nebo chtějí, tak ty už vlastně tomu blesku jenom řekneš, teď fotíš s Canonem, teď fotíš se Sony. No, a to je vlastně jako velká přidaná hodnota té multipatice. Rozumím. Takže, aby jsem tadyhle to shrnul, je úplně jedno, jaký mám foťák. Prostě pořád je to jenom ten jeden blesk, pořád je to jenom ten jeden prostě odpalovač. A prostě teď to nasadím na Canon, budu s tím fotit na Canonu, budu vedle sebe mít někoho, kdo má Nikon, takhle mu to přehodím na Nikon a fotí to úplně stejně. Přesně tak. A fotí to hlavně jakoby ve všech těch režimech, takže včetně TTL-ka, včetně vysokorychlostní synchronizace. No, ono jakoby není problém vzít jakoukoliv kanoňáckou jednotku, dát jí na Nikon a ono to fotit bude, ale bude to fotit jenom v manuálu. Jasně. A vlastně jako nevyužiješ vůbec jako potenciál těch světel. Ale ta multipatice, která tady je, tak ti vlastně zpřístupní veškerý funkce těch blesků na jakýmkoliv foťáku. Tak si tam jenom naklikáš, co používáš a to je jako všechno, co řešíš. To zní parádně. Já jsem koukal, že to má tři tlačítka celkem a potom tak to má dotykový displej. Takže všechno prostě intuitivně rychle naklikám, žádný problém. Na všech těch blescích je vlastně jakoby jednotný menu. Samozřejmě tady je velký displej, takže to menu je o to větší. A tady třeba je trošičku menší displej a tlačítka ovládací jakoby okolo toho, ale graficky to menu je pořád stejný a vlastně jako funguje na stejném principu. Takže když to řeknu blbě, ty ať máš třeba nejvyšší řadu bateriového blesku, nebo máš třeba nejnižší řadu studiového blesku, je to strašně intuitivní, protože to prostě vypadá stejně. Jasně. Takže potom ve chvíli, kdy prostě si budu chtít koupit nějakého většího bráchu, který má větší výkon, tak můžu očekávat prostě úplně stejné ovládání, stejné funkcionality, akorát prostě ten výkon mi to bude dávat větší. Přesně tak, změní se ti tam právě jenom ten výkon a změní se ti samozřejmě design, protože ve chvíli, kdy tohle je jako malý světýlko, který má 200 W a ty si potom budeš chtít koupit 600, tak samozřejmě ten blesk bude jako výrazně větší. Bude muset mít větší baterii, aby to jakoby všechno utáhla. Protože my vlastně jako u všech těch blesků garantujeme to, že jako uděláš vždycky 400 až 500 záblesků na plný výkon.
A je vlastně jako jedno, jestli máš tu 200 nebo 600. A samozřejmě pro tu 600 potřebuješ větší baterku, potřebuješ větší chlazení a tak, takže jako designově se to mění, ale co se týče funkčnosti nebo jakoby těch funkcionalit toho blesku a co se týče jakoby toho systému, tak to všechno zůstává. Super. Rád bych se ještě zeptal, jestli to má možnost pilotky. Předpokládám, že to pilotku mít bude. A pilotku to má, mají vlastně jakoby všechny blesky a má to i ten externí, což není úplně tradiční, protože u klasického blesku právě tím, že máš tu podlouhlou výbojku, tak jako nemáš kam tu pilotku dát. Tady tím, že je ta Omega, tak vlastně v tý máš jakoby díru, jasně, protože je kulatá, takže v tomhle tom je normálně letkový čip a můžeš to použít vlastně i na tom malém blesku, můžeš použít jenom jako pilotní světlo. Super, tím pádem, pokud je tam letka, tak to nehraje, že jo? Nehraje vůbec. To je parádní, protože si pamatuju, že kolikrát, jak si, že ta pilotka ti ohřála celý to příslušenství, potom když jsi to chtěl sundat, že jo. Jasně, no. Ve chvíli, kdy si fotil někde venku s reflektorem kovovým, nebo i ve studiu, když prostě si dal na klasický světlo, kde byla opravdu jako žárovka, softbox, tak se ti to po 10 minutách roztopilo, takže buď si musel jako čekat. A nebo si to sundával v rukavicích. My už máme teďka vlastně na všech světlech letkový čipy. Což znamená, že i když na ten čip sáhnu, je teplej, ale nespálím se o něj. Jo, takže okamžitě můžu měnit modifikátory. A co je třeba super ve studiu, spoustu lidí fotí děti, kteří ti tam různě jako pobíhají, že jo, nedá se úplně odchytit jako všechno. A ty víš, že ty děti třeba jsou v bezpečí i kvůli tomu, že když si prostě sáhnou na ten ring toho softboxu nebo na cokoliv, tak prostě víš, že se jako nespálí. Rozumím. Mám doufat, že to nestrhnou. OK. Můžeme shrnout nějakým způsobem jako funkcionality, které ty blesky mají, jestli tam jsou ještě nějaké speciální funkce? Hele, speciální funkce tam jsou. A my konkrétně třeba u těch bateriových a u studiových blesků a máme maskovací funkci, což potom funguje tak, že když těch blesků máš víc a děláš produktovou fotku a fotíš třeba produkty, že chceš mít na bílém pozadí, tak my jsme schopní vlastně jakoby udělat to, že ty si jedněma bleskama nasvítíš produkt, druhýma bleskama, který jsou za tím produktem, si nasvítíš pozadí. Na foťáku si nastavíš vlastně jenom jakoby kontinuální snímání na dva snímky a funguje to tak, že jakoby fotíš dvě fotky. První fotka blesknou ti přední světla, který ti osvítí ten produkt, takže máš jako hezky nasvícený produkt. Na druhou fotku ti blesknou jenom ty zadní, takže ti nasvítí to pozadí. A ty vlastně potom si schopný jít, že ve Photoshopu dáš si ty dvě fotky před sebe a vlastně máš už ořezovou masku. Takže to je třeba jako funkce, která hodně pomůže produktovým fotografům. A má to potom třeba upravenou dobu hoření výbojky, je to takzvaný freeze mode. Funguje to vlastně jakoby tak, že ti to jako zkrátí dobu hoření výbojky, tím ti to vlastně jako trošičku víc jako zmrazí ten pohyb a udělá ti to jako hezčí světlo, hezčí barvy. Zároveň můžeš jako fotit věci, které se hejbou jako výrazně rychleji, než jako je obvyklý. Což podporuje vlastně ještě tu vysokorychlostní synchronizaci. Jo, ono je to vázaný na sebe. Jo, základ je vysokorychlostní synchronizace a když vím, že to je něco, co se fakt jako hejbe hodně rychle, tak si k tomu ještě můžu upravit dobu hoření výbojky a vlastně vím, že vždycky ten šok bude ostrý. Paráda. Hrozně moc děkuju za tadyhle shrnutí, takže umí to klasické funkce typu TTL-ko, manuální funkce, kde si můžu prostě všechno nastavovat sám, od zoomu přes výkon, plus teda to maskování umí ten malej? Malej maskování neumí, protože tam s tím není počítaný kvůli výkonu. No, ono přece jenom, když fotíš jakoby nějaký produkt, tak toho výkonu potřebuješ relativně dost. A tohle je furt primárně externí blesk. Jasně, takže od těch vlastně 200 vejš, tak už podporou i to maskování. Přesně tak. Všiml jsem si u toho malého ještě dost zajímavého uchycení, a to je ze strany. Mm-hmm. To jsem přiznám, že jsem úplně jako neviděl. K čemu je to dobrý? Hele, je to v tu chvíli, kdy to chceš dávat na stativ, protože samozřejmě existuje x držáků, který vlastně vypadá jako sáňky foťáku, kam ty externí blesky rveš jakoby do těch sáněk. A tady tím, že je multipatice, tak je vlastně tady nahoře hrozně pinů, no, protože jasně, musí komunikovat jako s všema těma paticema, které na tom trhu jsou. A samozřejmě může být trošičku riskantní to rvát do takového držáku, aby se ty piny třeba nepoškodilo. Spoustu lidí to prostě nechce udělat. Jo. A v tu chvíli ty můžeš ten blesk vlastně dát na spigot stativu z boku. A když máš stativ s křížovou hlavou, tak vlastně ho jakoby chytíš přímo jakoby na ten stativ a vlastně drží jako pevnějiš. Rád bych tě ještě poprosil, řekni nám něco malinko k té hlavě. Jsem koukal, že je kompletně otočná, do nějakých 360. Jo,
úplně do všech směrů. Hmm. Je to klasika u všech externích blesků. Hmm. Samozřejmě jakoby tady je ten mechanismus udělaný tak, že už nemusíš mačkat žádný pojistky, které kdysi u externích blesků byly, abys to otočil. Takže jako i to nastavování je strašně rychlý, že tu hlavu, jak ji dostaneš do ruky, tak s ní prostě můžeš pohnout. A jak říkáš, má to prostě jakoby 90 stupňů dolů a můžeš ji točit o 360 stupňů, takže vlastně v tu chvíli, kdy fotíš někde jako v interiéru, asi úplně třeba, nevím, když fotíš svatbu, maturák, cokoliv, nechceš jako těm lidem blízkat jako přímo do očí. Jasně, tak to prostě otočíš někam do strany. Přesně tak, odbleskneš si to od zdi, od stropu, cokoliv. OK. Možná pojďme na chviličku od těch technikálí kousíček dál. Jasně. Rád bych som ještě i rozebral to, jak vlastně celý Fotofest vzniknul. Mm-hmm. Já si pamatuju, že tenkrát za mnou přišel vlastně Řízek a říkal, pojď uděláme prostě nějaký fotofestival, to tady není. A jsem mu říkal, ty jsi blázen, strašně práce, a určitě jako ne. A potom tak si myslím, že jsme se bavili my dva spolu a ty si říkal, že vlastně ti jako chybí trošičku jako nějaký čerstvý vzduch v Thailandstom. Je to tak? Je to přesně tak, jak říkáš. Vlastně to byla jako hrozná náhoda a celý se to propojilo přes tebe, protože si to slyšel ze dvou stran. A ta moje myšlenka byla taková, že tím, že se snažíme jako s lidma pracovat, že to jako není tak, jako, že nechceme být jenom jako nějaký prodejci, kteří jsou zalezlí někde, nikdo o nich jako neví. Ale chceme prostě jako s těma lidma fakt nějak jako fungovat, nějak vystupovat, nějakým způsobem je třeba něco jako učit nebo dát jim něco navíc, než jenom jako ta technika jako taková, tak vlastně jsem přemýšlel nad tím, jestli neudělat festival nebo větší akci, která by vlastně nějakým způsobem jakoby těm fotografům přinesla místo a program, kde si můžou jako potkat jak sami se sebou, tak s těma tvůrcema, kde prostě jako můžeš přijít, něco zažiješ, něco se naučíš, mrkneš na novou techniku, vyzkoušíš si ji a my to bereme z části samozřejmě jakoby tak, že ty lidi chceme vzdělávat, chceme jim jako něco přinést. Hmm. A zároveň to bereme i trošičku jako poděkování jako těm současným zákazníkům, protože jako naše strategie není úplně taková jako podrážet někde ceny a dávat jako nějaký super slevy, jako to funguje ve velkých elektrech, takhle prostě jako nefungujeme. Ale naopak, my si třeba stojíme za tou technikou, za těma cenama, ale chceme těm lidem poděkovat ne tou slevou na ten produkt, ale právě třeba tím, že pro ně něco uděláme. Jasný. Tak doufám, že se jim tady ta forma, i když trošku ořezaná, bude líbit. Ještě mi řekni, prosím tě, ve chvíli, kdy třeba se někomu něco rozbije a podobně, jak po to řešíte? Hele, my máme samozřejmě jak záruční, tak pozáruční servis. V současné době jsme schopni servisovat i elektroniku, kterou jsme prodávali před těma 10 lety. Hmm. A i na tu současnou jakoby držíme náhradní díly a držet je budeme zase po řadu let i po tom, co se přestanou prodávat. Díky tomu, že máme vlastně jakoby na elektroniku poměrně velký spojení právě jakoby s tím Jim Beam, pro který máme výhradní zastoupení, tak i ten servis jako takovej je hrozně fajn, že ve výsledku tobě, když se něco pokazí v záruce, my jsme schopní díky tomu, že máme vlastní techniky, to okamžitě opravit. Případně samozřejmě jsme schopní ti dát tu věc úplně novou a vlastně jako my už si potom tohle všechno vyřešíme interně. A pokud je to po záruce, jak říkám, zase máme techniky, které jenom jako vezmou náhradní díl a dej ti to všechno dohromady. No, samozřejmě tohle to děláme třeba i jako co se týče různých jako servisů jako čištění a podobných věcí jsme schopni jako zajistit taky. No, pak samozřejmě není to jenom v oblastích, je to i o tom železu, o stativech, a je to o softboxech a podobných doplňcích. A tam zase jakoby tím, že my si dohlížíme od výroby až vlastně po ten prodej, tak zase máme spoustu náhradních dílů. Když to řeknu blbě, když někde necháš, nevím, difuzku ze softboxu, nebo nevím, převlek na odraznou desku, tak vlastně my jsme schopni ti jakoby dodat nový. Jasně. Takže ta hlavní message by měla být těm lidem, aby se prostě nebáli kdykoliv vás oslovit, kdykoliv vám napsat prostě. Přesně tak. Maximálně jakoby řekneme, že to zrovna teďka nemáme na skladě a dokážeme to sehnat do nějaký doby. Jasně. Ale to gro je takový, že chceme jako dodávat co nejlepší tu službu. A je jasný, že ve chvíli, kdy třeba jakoby seš profík a nějakým způsobem se živíš focením, tak se potřebuješ spolehnout i na tu techniku.
a musíš mít jistotu toho, že když ti prostě odejde výbojka, že ji jako takhle dostaneš novou a pokud nejsi schopný si ji vyměnit sám, tak prostě ten blesk vezmeš, pošleš ho k nám nebo ho přivezeš a my ti to dáme dohromady. Jo, a není to jenom o takových věcech jako výbojka, my jsme schopni samozřejmě z toho blesku vyndat cokoliv a udělat jako z něj úplně nový kus. Jasně. Je možný třeba si u vás některou tu techniku vyzkoušet přece jenom, když jako budeš vybírat potom už nějaký jako set třeba blesků, tak už to může být trošku větší investice. Normálně na to samozřejmě máme akce, jako je plzeňský Fotofest, ale bohužel to úplně nejde teďka, takže je možný někde si to vyzkoušet? Hele, je to možný. Samozřejmě i mimo jakoby Fotofest i v normální době, tak my máme ateliér v rámci našich kanceláří, který se dá pronajímat a je vybavený tou technikou. Takže pokud si to chceš vyzkoušet na nějaký vlastní projekt, není problém si jakoby vybukovat ateliér, přijedeš k nám, my tě seznámíme s tím, jak to funguje, co se s tím dá dělat, ukážeme ti modifikátory. Prakticky dostaneš taky to jako rychlý školení na začátek, abys jako vůbec věděl, co to dělá. A plus jsme tam samozřejmě jako vždycky k dispozici my, takže kdyby si během toho focení se potřeba na něco zeptat nebo to, tak ti vždycky poradíme. A tam máš možnost si právě třeba tu konkrétní věc vyzkoušet předtím, než si ji koupíš. Samozřejmě u těch externích blesků nebo u těch bateriových blesků my máme většinu i v půjčovně, protože ty věci půjčujeme. Takže není problém jako zavolat a říct, hele, teď jdu o víkendu fotit, chci si to vyzkoušet. My ti to normálně rentneme, pokud se pro to rozhodneš, tak akorát nám dáš ten kus z té půjčovny a vlastně si vezmeš jako novej. Super. Kam by si třeba doporučil tadyhle ty kompaktní blesky? Já když jsem to HDčko 200 dostal do ruky, tak mě překvapilo, jak je to už fakt jako relativně malinký, dokážu to už prostě jako strčit do batohu. Doporučil bys to primárně jako na transportní věci, na cestování a podobně? A určitě, tak jakoby ten koncept toho blesku tím, že je napájený z baterky, tak je takovej, že to budeš jakoby tahat po lokacích. Jasně. Dneska samozřejmě máme i ty 600 blesky a jsou super ve chvíli, kdy prostě potřebuješ tu scénu kompletně přesvítit. A kdy ti prostě v poledne praží sluníčko, tobě nevyhovuje a potřebuješ si vlastně jako kompletně změnit na svícení té scény, tak tam potřebuješ ten velký blesk. Ale to vlastně jako využije strašně málo lidí, jo, nebo ve strašně málo situacích. Spíš si myslím, že vždycky ti jde jako o nějakou kompaktnost a váhu a tam právě jsou tyhle 200 a potom ještě větší nebo silnější 400. A to vlastně cílí jako na všechny, kdo chtějí cestovat se světlem, protože prostě svítí, fotky jsou na to zvyklí a zároveň si nemůžou vzít prostě jako velký světlo. Když budu chtít prostě přepálit slunce na Sahaře během poledne, budu brát 6 kilo. Přesně tak. A když budu třeba chtít přesvítit akorát třeba v Golden Hour sluníčko, tak to už mi bude stačit ta 200. Hele, ono to je samozřejmě jakoby závislý i na vzdálenosti toho blesku jako od toho objektu, jo. Takže se to jako nedá říct, že jo nebo ne. Ale s tím, jaký už dneska máme čipy ve foťácích, s tím, když se s tím naučíš pracovat, tak jako jo, jako 80% těch případů ti bude stačit jako 200 nebo 400. Jasně, super. Hrozně moc děkuju, Kubo. Myslím si, že to bylo vyčerpávající. Není za co. Máš případně ty nějaké jako otázky na mě? Hele, mě by třeba zajímalo, když jsi mluvil o tom Fotofestu, tak já jsem tady říkal jako svůj pohled na věc, ale jak jsi to vlastně jako vnímal třeba ty? Víš, jako když jsme za tebou přišli jako dva lidi s relativně podobným plánem, jestli jsi jako říkal, je to věc, která se může povést a lidi to bude bavit, nebo? V ten moment mi to jako se cvaklo, když to jako přišlo z těch obou stran, tak říkám, dobrý, nebudeme prostě na to sami. A v ten moment si myslím, že to jako může najednou prostě jako začít fungovat, protože ty energie jsme do toho, že ho nalili jako větší množství. Jo? A ve chvíli, kdy se proto prostě jako nadchlo těch lidí víc, tak najednou se to celé jako začalo jako pod těma rukama vytvářet a potom, když jsem viděl ten první ročník, kdy bylo třeba 1000 lidí, tak říkám, proboha, to jsem jako nečekal, že to dopadne takhle. Takže za mě jako je to něco, co by jsem určitě rád udržel při životě a co by jsem dál rozvíjel, protože ta komunita kolem toho přijde naprosto skvělá a to, jak si ty lidi prostě jako obohacují, jak si vyměňují ty zkušenosti a zážitky, tak to si myslím, strašně pomůže se zase jako posouvat v tom, co děláme někam dál. Prima, díky. Díky moc, Kubo. Zatím. Díky, čau. Čau.